Mezi krásné a tradiční události patří adventní čas a s ním spojené koncerty, které nám připomínají, že Vánoce jsou již za dveřmi. Jednou z novodobých vánočních tradic v Hranicích se staly koncerty, které se letos konají ve dvoraně Hranického zámku a jsou silným emocionálním zážitkem pro posluchače, ale i účinkujícím. Ve čtvrtek 20. prosince ve večerních hodinách proběhl adventní koncert pořádaný dětským pěveckým sborem Cantabile pod vedením sbormistrně Markéty Láskové. Celé vystoupení zahájilo přípravné oddělení dětského pěveckého sboru, které zahřáli svým bohatým a krásným vystoupením u srdíčka všechny přítomné. Zazněly zde skladby z lidové tvorby, díla klasická, duchovní, ale i skladby současných autorů. Vystoupila také řada hostů. Martin Stehlík v solovém zpěvu a Tereza Lásková hrou na housle. Dále pak komorní orchestr dospělých pod vedením Ludmily Hruškové a Gemy, bývalých žáků pěveckého sboru. Závěru celého večera si všichni společně zaspívali koledy a dvora na Hranického zámku tak ožila vánoční atmosférou. Pro DigiTV T Studio, Zuzana Spalová, Hranice.